Tak, Adelka se zbavuje dudlíku. Ukáž, ujej dudličku, pápa. Ujej mu. No kde je? Tam? Tam je. No, ujej mu, pápa. No, nechali jsme ho Skřítkovi, viď? Je to tak? Ano? Jo? Tak jo, tak můj papa. A kde máme Skřítka? Kde je? Pojď mi ukázat Skřítka, kde je ten Skřítek? No kde je Skřítek? Kde je tady? Tady je přece, viď? Že jo? Tady je, viď? Hele. Tam je, viď, Skřítek, je tam Skřítek? A má Dudu, viď? Má Dudu? Má, viď? No. No, pojď sem, pojď. Pojď sem stoupnout ke Skřítkovi. Stoupni si tam hezky, stoupni si k němu. Šup. Tak, a udělí na mě kuk. Je. A Dudu není. Taky Dudu není. Dudu není. Není, veď? Tak mu jej papa, Skřítkovej, ujej ahoj. Ahoj.